V sobotu 5. ledna pořádalo město Bučovice ve spolupráci s římskokatolickou farností Bučovicích v kostele na Nebevzetí Panny Marie koncert s názvem Tři králové koledování. V prostorách kostela se představila s programem složeným ze známých i neznámých vánočních koled cymbálová muzika Hudci z Kyjova. Ty prokládal průvodním slovem primáš Aleš Smutný a doplnil je i vánočními povídkami. Společně s Hudci zaspívali Jana Švaňhalová a Jana Neničková. Obřad koledování sahá hluboko do minulosti. Koledování byli znali už staří Slované, a to ještě před přijetím křesťanství. Vánoční a novoroční koledování mělo mnoho podob. Už ze středověku je doložena koleda kněží a učitelů z jejich pomocníků. Dávali se jim naturálie nebo peněžité dary. Ve městech chodili koledovat také žáci a studenti škol, stejně jako mistři tovaryši různých řemeslnických cechů a bratrství. Tyto způsoby koledování však postupně vymizely a zůstalo jen koledování v lidových vrstvech, hlavně na vesnici. Koledování probíhalo podle různých věkových a sociálních skupin. Na Štědrý den a na Boží narození chodívali koledovat většinou jen pastýři, ponocní, další obecní zaměstnanci, hlavní kolední den byl však svatoštěpánský svátek, který patřil především dětem. Na nový rok byla vyhrazena koleda pro svobodnou mládež a pro služebnou chasu, která dostávala od hospodářů výslužbu. Na Tři krále, kdy vánoční období končilo, předváděli děti hru, z níž později zbyla jen známá Tři králová písnička. Na ten